No tak nedívám se, jo? Až ti řeknu, ty Já si vole. nevzal Gucinu, ty vole. Teďka počkej, jako teďka musím Krocanovi ukázat, jak se hraje s té 49 a pak se vezmu koncepta. Co jsem koukal na streamu, co jsi... Ty Já, píčo, vole, já to ježišmarja. jebu, kámo. Jedu nahoru. No tak tady ti to strašně ukážu, jak se s tím hraje, no, vole, tady udělám. Kámo, ještě jednou, tak nedívám se, jo? Až ti řeknu. Ha, tak to jdi do prdele, ti můžu říct To rovnou, jsi debile. posral! Kámo, jdi do prdele. Co tam má? Velefron mu padnul, idiot. Ty vole, to je paráda. To jsou gangstři, vole. Tomu se říká, vole, profesionální fialoví hráči. Paráda. Tak každý nějak začínal, viď? Že? Ale některým to zůstalo, bohužel. Totální frajer, vole. Ondro, dám ti report, vole, to jsme mohli hráče No sakra. si piča. Jdeme. A report, vole, za bota. Za cheaty. Za nesportovní chování, nashledanou. Ale já Ambo hrát nechci asi. Tak ho nehrej, vole, já ho budu hrát, že jo. Ale tak jako když chceš, tak jako... Poslední hrou, já jsem poslední hrou ale měl 4,5, vole, stačilo mi to, jakože, vole, no. Ty pičo, ne, kámo. Že já si nevzal to Valoura mě, Že já si vole. nevzal Gucinu, ty vole, pí... Že já si nevzal to Valoura mě, Že já si vole. nevzal Gucinu, ty vole, píč. Ano, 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 vole, netrefím ho, jasně, to je klasika, vole. Proč něco dělat, že do piče, když se prostě netrefíš, vole. A kokotí okolo tebe zase dělají hovno, vole. Do prdele, vole, s těma tankama vyprcanýma, vole, kdo to hraje, vole, jenom postižený lidi bez ruky, vole, kokoti. Šup ho. Hnedka mám spoty. Za kolik? Všechny. Jsem měl, jsem, měl jsem 800, mám 2, 3. Tak jsem mu dal 1500, vole, dobrý, vole. Zapálí, kámo! Jasně, prostě zapálí, vole! Jo, jo, to je ten Xbox, no, vole. Prostě, vole, pokaždý, když mě dá ranu Xbox, tak hořím, vole. To je klasika, vole, pičo. Po každý, vole, hoříš prostě do prdele, vole, s těma lidma už. To prostě není normální, vole. Co se tím, že tady ještě někdo vydržel, vole. S takým čurákem, jako jsem já. Jsem prostě špatný, no, každý to mě ví, vole, tak co už.